tady pan Plešatý. Dneska, přátelé, jedeme do Chorvatska a bude to jízda. Grüß Gott. Hallo. Fahren Sie nach Graz oder Slowenien? Was? Přijeli jsme na Slovinsko, přátelé, a já tady teď mám hroznej hlas, protože po cestě do Chorvatska ještě člověku vyhládne. Migueli, chceš taky? Migueli, já skočím tady na pumpu pro kávu, jo? Dáš si kávu? No, kávu! A, super, káva zadarmo. Super, děkuju. Díky, Migueli. Za 4 hodiny budeme na místě a ještě jsme neutratili za jídlo a za pití ani 1 euro. Mám radost. Hi, let's go. Marine clouds, just the perfect day to go outside and relax. That's your forecast, we'll be right back. Yeah, sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm... Ja sem chtěl jet do Splitu, do Chorvatska, a tak jsem jel. Ale jo, ale jo, ale jo. Wow. Hele, my jsme u toho fjordu. Přátelé, vypadá to, že jsme skoro tady. Pro navigace 4 minuty od hotelu. Tyjo, tady to docela žije, hustý, tady se mi líbí. Hele tyjo, restaurace, kavárničky. Přátelé, my jsme teďka ve vesničce, která se jmenuje, se musím podívat do mapy, Rogoznica, a jedeme do hotelu, který se jmenuje Marina Frappa. Hele, tady mají něco jako repliku, jak se jmenuje ten slavný most v Benátkách? Žeš, kváče, naopak. Čekaj, jak se jmenuje tam? To něco máš! Nemůžu si vzpomenout, jak jsme nejznámější most v Benátkách. Každopádně, pan nám ukazuje, kam máme zajet. Wow. Cože? Já jsem měl strach, jestli vůbec bude otevřená recepce takhle pozdě, protože je 10:45, ale hned na parkovišti se nás ujel pán. A jdeme. Tyjo, tady to vypadá docela dobře. Tyjo, tady je takhle přímo před hotelem kulturní program. Nejrychlejší check-in v historii. Tak, check-in za náma, ale co je teda úplná bomba, co mě neskutečně překvapilo. Za prvé, pan nám ukázal, kde máme zaparkovat, viděl Teslu, nás hned navedl tady nabíječce. A nejlepší je cena toho nabíjení, jo, protože paní říkala, že je zadarmo. Blbá Tesla. Auto se nabíjí, to kdybych věděl, že je nabíjení zadarmo, tak sem přijedu s nulou, maximálně 2%, my tam blbci máme 20%. A my se teď půjdeme podívat na pokoj, protože zatím ten hotel na mě působí wow! Tak pojďte, jdeme. Máme trojku, to je tady. Tyjo. Oh, světla. Koupelna? Ne. A ou. Tam já s tebou spát nebudu. Já s tebou taky spát nebudu, lamo. Tyjo, výslovně jsme žádali separated beds. Jo, oddělený, rozdělený postel. Ještě nám to potvrzovali. Já jsem z toho hrozně smutný, protože já jsem měl takový jako
takovou touhu to Chorvatsko vychválit, jo. Snažili jsme se s Miguelem vybrat fakt jako dobrý hotel. A první co, člověk přijede po x hodinách, bum, a musím na recepci řešit, že prostě jsem dostal s lamou, ty vole, manželskou postel. Nebudu spát s lamou na jedný manželský posteli, fakt ne. Hele, vypadá to teda, že dostaneme nový pokoj, kde jsou oddělený postele, což je dobrý, ale paní nám odmítá vrátit naše občanky. Jo, nikdy se nevzdalujte od své občanky, nikdy nevíte, co se s ním může stát, vůbec se mi to nelíbí. A teď to teda budeme řešit. Jsem zklamaný trošku. Tak, lamičko, tady je tvoje občanka. Ty vole, jak jsem ten check-in strašně vychválil, tak teďka se z toho stal nejdelší check-in ever. Protože nám odmítali vrátit občanky a paní řekla, hele, jako já vám ty občanky nechci vrátit, protože je příliš pozdě a mě se nechci vyplňovat všechny jako papíry. Říkám, ale já vám tady nenechám přes na svou občanku, prostě neexistuje, no way. Paní hrozně znuděná a ještě na odchodu řekla, ale já už končím, tak prosím žádné výměny, do prdele, kdyby nám dali na začátek správný pokoj, který nám potvrzovali i e-mailem, tak by žádný změny probíhat nemuseli. Jdeme se podívat, jak to vypadá. Na recepci bylo strašný horko a dostali jsme teďka pokoj číslo 1, tak doufám, že jednička bude něco prémiového, něco skvělého. Si myslím, jako omluvu bychom měli dostat aspoň drink tady. Jdeme. Tak co? Wow. Hele, dobrý je, že je tu klimoška. Toto jako to je příjemný. Aha, jsem zhasnul, idiot. No, to jsou dvě oddělené postele, to je ončo. Přátelé, já jsem před 2 lety byl v Chorvatsku a moc jsem tu zemi nevychválil. Pak jsem viděl tenhle ten resort a říkám, jo, změním na Chorvatsko názor a změním ho i vám, kdo sem nejezdíte, protože fakt jsem se snažil vybrat něco, co uspokojí i ty náročnější. A teď takovejhle přešlap, jo, mě fakt jako hrozně urazilo, jak ona říká, a už žádné změny, prosím, do prčic, tak nám dej, babo, správný pokoj a pak nebudou změny. Ale možná jim všechno odpustím, jestli je tady balkon. Tyjo, ale to je balkon jak svět, tyjo, ten je fakt obrovský. A ten výhled, no, počkat. Já jsem myslel, že to šplouchá ani je moře, ale místo moře je tu nějaký kanál, ale aspoň něco, jako, hele, pěkný, jako jo. Takže, přátelé, ten hotel se jmenuje Resort Frappa, ještě tuším, že někde tam bylo napsáno nějaká Marina Frappa. No to je jedno, pojďme se podívat tady na tenhle pokoj. Přátelé, jasně, já i Miguel jsme neskutečně unavený z dlouhé cesty, o té cestě vám ještě budu vyprávět. Protože jsme jeli elektromobilem do Chorvatska. To je prostě signifikantní. Chtěli jsme si jít jedničku, oktávku, ale nebyla k sehnání. A přesto, že jsme tak unavení, tak se podíváme na tenhle pokoj a uděláme si takovou malou inspekci pokoje. Zítra samozřejmě snídaně, podíváme se tady po okolí, podíváme se do okolních měst, prostě si užijeme Chorvatsko tak, jak si ho správný český turista užívá. V první řadě, co teda chválím, tak aspoň teda doufám, že chválím, ale jo, hele, no i když. Zásuvka u postele sice je, vedle toho je něco rozbitýho, ale když ji budu chtít použít, tak musím vypnout lampičku. Takže by to chtělo vlastní rozdvojku. No nic, tady je něco, co taky vyžaduje zásuvku, ale už to nemá volnou zdířku. Co to je? To je fax, ne? Nebo se vytáčí a tady se posílá, ne? Jsem to rozbil. No nic, jdeme dál. Čelo postele je ze dřeva, to jak moc dobře víte, tak mám rád, nejsou tu žádní pelesti. A jsme na jihu, ano, jsme na jihu, takže žádná pořádná přikrývka, ale jenom taková dečka, ale stačí. Tady je teda další zásuvka. No, to asi sousedi po nám nebudou rádi. Tady je to stejný co vedle. Tak, rád bych vám taky ukázal koupelničku, ale někam se mi ztratil Miguel. Migueli? Tady jsem! Postel má 18 cm. Kolik? 18. 18, tak to je dobrý. To je dobrý. Chorvatsko, na rozdíl od sousedního Slovinska, není členem Hotel Stars Union. Takže by tady 4hvězdička klidně mohla mít třeba jenom 3 cm matraci. V Česku a ve členských zemích Hotel Stars Union musí 4hvězdička poskytnout hostovi alespoň 18 cm. No a to tady Chorvatsko.
Chtěl jsem říct, že to hotel Resort Frapa 4-hvězdičkovej splňuje. Takže dobrý. Máme tady župany. Hele, a koukněte, jsou tady i pantofle. Super. Župany. A my jsme v županu jednou našli takový nepříjemný překvapení. Já doufám, že ho nenajdeme i tady. Nicméně župany a pantofle jsou třeba v Česku povinny jenom pro 5 hvězdu, takže je příjemný překvapení, že tady jsou. Podíváme se pak ještě samozřejmě na televizi. Teď se na televizi po té dlouhé cestě koukat nebudeme, ale pojďte, já vám ukážu koupelnu. Koupelnička na bále postrácela korále. To je hrozná kravina, proč to říkám? Hele, mě už tady zaujalo. Jo, to je jenom prasklina. OK, nemuselo by to být, ale není to nečistota. Hele, vypadá to... Wow, co to je? Bude to na mě mluvit? To je nějaká umělá inteligence? Nějaká masážní sprcha? Hele, tohle potřebuju vždycky, když se sprchu, to je koupací čepice, aby se mi nenamočily vlasy. A tady máme samozřejmě nějaký mydýlka, body lotion. A tohleto. Je to plastový nebo skleněný? Dobrý, tak tohle mám rád, tohle mám rád, tohle je příjemný. Hele, dental set, jo, setykávám se s tím nemoc často a je vždycky strašně příjemný, že člověk dostane regulární kartáček a k tomu naprosto úžasnou létající malinkou pastičku. A to je poprvé, co nevidím, že to je Colgate, ale je to nějaký Takže tohle je vyřešeno, paráda. Hele, není tu bidet, to je zvláštní. To je fakt zvláštní. Hele, ale co je, pojďte, já vám něco ukážu. Přátelé, tohle není větrák, jo? Není to větrák v hotelích a už vůbec to není větrák v nemocnicích. Což bylo pro mě docela překvapení. Když jsme s manželkou měli v porodnici pronátý takový ten rodinný pokoj, kde se mohl být i já, i manželka, já jsem se osprchoval, říkám, no co, tak zapnu větrák, jo. Hele, to jste neviděli takový poplach, normálně na pokoji. A já tam byl takhle jako nahej v té sprše. 6, možná 7 sestřiček, že malý mu bylo několik hodin a já jsem se osprchoval po porodu, že jo. Proč ne? Mě to zmohlo. A říkám, no tak co, tak to, zatáhl jsem za to, tyjo, poplach normálně, honem na trojku, tyjo, všichni. Hele, úžasný, musím říct, že jako ten zdravotnický personál se mohl přetrhnout, protože fakt měli pocit, že se něco děje. Netahejte za to v nemocnici, v porodnici a ani v hotelích, prosím vás, jo, není to větrák. Není tu šatná, ale je tu poměrně veliká skříň, pojďme se na ní podívat. Aspoň tady mě neotravuj. Ty vole, ty z mě vyděsil, zales. Tak, na to se podíváme později. Pojďme zkontrolovat minibár. Já tak nějak jako doufám, že Chorvati jsou na tom líp než spousta českých hotelů. Hele, něco tu je. Kalora. Hele, minibár je. Ale jo, trochu studený to je, ale jako nechladí moc a nesvítí. Pojďme, ale tak jako asi vám nemusím ukazovat minerálku, kolu, ale podíváme se na ceny jenom pro zajímavost. Víte, jak se chorvatsky řekne artikl? Artikl. Takže první artikl tady je Johnny Walker, chtějí za něj nějakých 40 kun, nebo 5 euro, Jäger to stejný, vodka 6 euro, a co se týče nealka, tak juice za 4 eura, což je 30 kun, Coca-Cola 3,60, což je 27 kun, a pivo Karlovačko. Jo, to si dáme, to si musíme dát. Tak za Karlovačko chtějí 3,60 eura, což je 27 kun. No, trošku vyšší ceny. Klimatizace moc nefunguje, ale ty vyšší ceny, to se o Chorvatsku jako říká poslední dobou. Čtu o tom spoustu článků a přátelé, v průběhu dnešního videa my se o tom, jestli Chorvatsko je nebo není drahý, přesvědčíme. Jo? Pojďme ještě pokračovat v inspekci pokoje. Hodně mě bude zajímat odhlučnění. Mě tady... to už nebaví. Už přestaň. No, kam šel? No nic. My se mezi tím můžeme podívat na zatemnění tohoto pokoje. Tak, to jsem zvědavý. Tak, povypínal jsem všechny lampičky, zatáhl jsem to. Hele, takhle, já si myslím, že je dobrý, protože ten iPhone jako vytahuje, se snaží vytáhnout maximum... Ty už spíš? Ne, já tady pracuji. Hej! Ale máme obraz s sebou! Jo, děkuju, ty jsi mi přinesl obraz. Ale super. Čemu to je dobrý? To já bych se tady cítil hezky. Aha, tak no. Já jsem totiž někde četl, že třeba když cestuje král Karel, britský král, takže si vozí vlastní postel, vlastní obrazy, a vůbec úplně všechno, aby se prostě cítil dobře. A já si myslím, že nejsem o nic méně než on, takže jsem si říkal, že si prostě budu na hoteli taky vozit vlastní obraz. Jsem dostal od kolegyně. Tak, paráda. Dobrý. Není nakřivo.
Je to ideální, pecka, nádhera. Tak a teď zpátky k tomu zatemnění, jo, já teda zhasnu, jo, ještě tady musím teda pořádně zhasnout. Jo, ono to trošku, jo, ale toho světla není moc, co se sem doopravdy dostává. Já si myslím, že to úplně není jako... Hej! Ale, a tohle máš k čemu, jako taky potřebuješ? Jo, děkuju, to je můj mikroskop, super. Hele, a když máme mikroskop, tak se můžeme podívat, jo, na tu pracovní plochu, kam ten mikroskop patří. Jestli je jako ideální. Ono by to ve čtyřhvězdičce aspoň u nás mělo mít 0,4 metru čtverečního, což asi má, ale tady zabírá velkou plochu ta televize. Jo, ale ten mikroskop se nám tady krásně, krásně vejde, což je super. Když už to tady máme zatemněný, pojďme použít naši oblíbenou UV lampu a podíváme se, jak to tady je, nebo není čist. O tohle máš proč? Migueli, já pracuju. Je moje helma, když tady budu ti půjčit třeba motorku, tak abych přece nenosil cizí helmu, to je úplně jasný. Takhle, já se odnesu, jo? Dej to do skříně, prosím. Dobře. Děkuju. Tak, zhasni. Dobře, omlouvám se. Tak, tady jako nemáme moc co hodnotit, co se týče, podíváme se na župan, jo? Tak, župan je dobrý. Uvidíme, až je rozděláme, no, to bude... Migueli! Tohle je na pláž, nebo to je na to dobrý? A dost. Víš co? Tak já ti to, Migueli, dej mi to, prosím tě, ukážu. Jo, to je moje lampička. Víc, tady musí takhle odšroubovat. To je stínítko, to se tam přidělá. Co děláš? To nesvítí. A teď to není zapojený, au, no. Pecka. Uh-huh. Super. Děkuju, fakt. Tak a lampičku, abych se cítil aspoň trošku jako doma, tak si dám tady místo té prapodivné hrůzy. No, tohle to vypadá líp. Můžu tě o něco poprosit? No? Nech mě to dodělat, abych na chvilku si ulovit nějakou lamičku. To si to ve kraviny. Blbečku. Lamo. Tak, jdeme dál. Takže, župany uvidíme, až je rozděláme. Je tady čelo postele, naštěstí je, no, tady vidíme akorát prach. No, by nemuselo být, koukneme. Jo, je to prach, no, je toho tady hodně poměrně. Ale jako asi tady nenajdeme nic úplně tohle. Jsou tady čelouněný křesílka pro dva paroháče, jo, respektive pro jednoho paroháče a jednu lamu. Ty ale přátelé, takhle pěkně čistý čelouněný křesílka. Křesílko, tady něco je, to druhý. Tak jedno pěkně čistý čelouněný křesílko, druhý má malinkou skvrnku. Tady máme ještě židličku pracovní. Ježiš, to budou sousedi pod náma mít radost. Hele, já to zhledávám čistý. Koberce hodnotím opravdu nerad. Jo, to, ale jo, hele, mají čistý. Tohle, co to je co? Hele, to jsou jenom vlákna, takže jako koberce jsou čistý. Všeobecně čistý. Pojďme s tím ještě rychle kouknout do koupelny. Pojďme. Pojďme se podívat, jestli tady... Hele, jako ono to vypadá fakt čistě, ten hotel. Pozor. Jo, tady většinou bývají skvrnky od moči. Žádný nevidím. Ale dobrý, jo, takhle zběžně, super, jsme to stihli, než se Miguel vrátí. Paráda. Já jsem si tady udělal prostor, abych si tady mohl vystavit svoji sbírku Eiffelovek. Já jsem se rozhodl, že bez své sbírky Eiffelovek už neudělám ani krok, přátelé. A já tady jednu, takhle, jo, rozblikám, tada. Ale ty máš i sako sebou? No jasně, hele. Mám tady kameru, mikrofony, stativy, co kdyby jenom chtěla točit svatbu, tak tam přece nepůjdu tady v této košili. A s těma botama? Ne, koukej. Ukaž. Já jsem si sebou vzal i normálně černý kožený boty na svatbu, co nosím, když točím. Dobrý. Ty, ale to sako ti sluší, Migueli. Já vím. S fleku by mohl dělat vyhazovače v nějakým bordelu. Tak, já mám vždycky takovou panickou hrůzu, že v hotelu prostě vypnou elektřinu, tak jsem si sebou vzal i solární panílky. Jako není to nic extra, ale na nějaký svícení, na nabíjení telefonu to bohatě stačí. Tak, sbírka kšiltovek. Hele, zpátky se vracíme přes Filách a tam může být zima, jo? Takže abych neměl ve videích pořád jednu šálu, tak jsem si vzal dvě. Tady je teda 30 stupňů, tak snad nebudou potřeba tady. Samozřejmě čepičky, ale přátelé, ale jak víte, tak já chci dát Mont Blanc, takže já musím trošku posilovat, protože jsem vyžraný jako to čuně. Takže tohle si tady pak nainstaluju ráno. Doufám, že ty futra nezničím, no.
Jo, no nic, já jdu vybalovat, mám to ještě hromadu lidi. Víš, co jsme ještě neudělali, Migueli? A co? Neskontrolovali jsme breberky, jo? Takže já tady takhle dám ten župan pryč. A všechno zaříkat se. Tyjo, bude tady dát ten debilní obraz. Idioti. Tak, a breberky. Šišimaria. Tak toto ne. Z dalšího hotelu, kde nejsou breberky. Mě už začíná srát, já se vždycky těším, že nějaký najdu, a ono nic. No nic, tyjo, byl to náročný den. Jdeme spát? Jo. A jdeme spát. Migueli? Dobrou. Dobrou. Daně jsou jenom od desáté. Jsi hovado, co blbneš? Kde má? Kde jsi to vzal, ty vole? Velký koupil. Dobré ráno, přátelé, dám vám jednu radu. Když máte jenom sebemenší podezření, že váš kamarád je lama, nejezděte s ním do Chorvatska. Matrace je poměrně dost měkká, ale bylo mi to úplně jedno, protože po té cestě bych se vyspal i na kavalci. Co mi ale úplně jedno nebylo, že klimatizace, která sice celou noc hučela, tak prostě nechladila, no. Jako něco malinko z toho šlo, ale furt mi přijde, že na tom pokoji je poměrně dost horko. A teď už jdeme na snídení, přátelé, pojďme. Hele, tak do 10.30, ne do 10. snídeně. Tak, trošku nám tady bliká, což se mi úplně nelíbí, ale nic neudělám. Jak to teda vypadá? Tady v tomhle čtyřhvězdičkovém pokoji hotelu. Tady jsou nějaký sámky, uzeniny. Hele, med tady podávají úplně stejně jako v pupu. Tady je nějaký výběr pečiva. Káva, na to se určitě podíváme. Jak vždycky vidím tenhle ten stroj, tak mám osypky, jo. Tak, něco málo ovoce. Hele. Nějaký jogurty, není tady žádná bezlaktózová alternativa a to ani u másla, jo, to už jsem dlouho neviděl, vždycky byl aspoň nějaký margarín nebo něco. Tady máme co? To vypadá jako grilovaná zelenina. A tady kuřecí paličky, to je dobrý, to nebývá moc často zvykem u snídaně. Tady nějaký párečky máme. A tady... Tady jsou vejce, jeden páreček, respektive půlka párku, protože jedna nožička není celý párek. Tady je nějaká zelenina, tady koukám, jsou fazole v tomatě, tady jsou nějaký další síry, to vypadá jako balkánský sír, což je pochopitelný, když jsme na Balkáně, že jo? Tady volská oka, nebo to jsou sázená vejce. No, to jo, to mi napište do komentářů, přátelé. Každopádně tekutý žlouky a ty já nevím. Tady jsou míchaná vejce a už jí tam moc není, no, třeba to doplní. A přátelé, tady je to nejdůležitější pečivo. Hele, jsou tady poslední tři kroasánky a je tady burek. Hele, burek si dáme. Výhled je tady úchvatný. Celkově ten hotel mě působí docela dobrým dojmem. A musím říct, že ta snídaně je taková, není vyloženě špatná, ale řekněme, že lehce podprůměrná je. Uvidíme, jak na tom bude káva, džus a jak na tom ty věci hlavně budou chuťově. Třeba tady mají nejlepší párky v celém Chorvatsku. Je tady přístroj od Julius Meinlu a je tady ve volbě espresso. Tak co? Dostane pan Plešatý po ránu a po nekonečně dlouhé cestě do Chorvatska svoje espresso? Jojojoj. Hele, docela to i voní, vypadá to nadějně. Wow. Přátelé, vzal jsem si dneska tři druhy džusů z toho prapodivného automatu. Ale jako vždycky začneme kávou. A ta káva tady nádherně voní. Pojďme se podívat, jestli espresso je skutečně espresso a vypadá, že ano, podle velikosti. A co podle chuti? Tyjo, Chorvati umí kávu. Je hrozná generalizace, že? Plešoun se v jednom hotelu napije dobrý kávy a najednou celý Chorvatsko umí dobrou kávu. Jo, to dává smysl. Až na to, že vůbec. Přátelé, kromě klasiky, to znamená jablečný a pomerančový džus. Tady mají něco, na čem napsáno blueberry, borůvka. A když jsme u těch borůvek, vysvětlete. Mně YouTube vyhodnocuje statistiky, ze kterého kanálu mi chodí nejvíc diváků. Je možný, že podle statistik vidím, že můj nejčastější divák je chlápek kolem 40 a nejvíc diváků chodí od téhle holky? Mamka dělala jídlo, mohlo mi být třeba 6 a já na ní. Tak Terezy Blueberry?
25-letý holky, která čte příhody 15-letých? No nic. Když jsme u Terezy blueberry, dáme si blueberry juice. To je prostě jenom strašně sladký. To nemá žádnou chuť, to je prostě sladký. Pryč s tím. Tohle dokonce i trochu hodí po pomerančí. Chutná to jako levnej pomerančový džus z koncentrátu. Což je, vzhledem k tomu, z jakého stroje to vyšlo, docela úspěch. Jablíčko. Jednou jsem jel TGVčkem. Tak já bych řekl, že pokud ten džus viděl někdy jablko, tak to možná bylo z toho TGVčka. Tak burek. To je, já bych řekl, a teď mě neberte do slova, jako v Česku chlebíček. Nebo nějaká podobná věc, kterou prostě dostanete všude. S tím rozdílem, že když se ho koupíte na pumpě, tak je křupavý a máte chuť běžet pro další. Tohle je taková jakási tady odležela buchta. Obávám se, že úplně stejně dopadne croissant. No, hele, trochu křupnu, pojďme na to pořádně kouknout. No, srovnání burku s chlebíčkem jako nedává asi úplně smysl, že burek je spíš podobný. Co dostanete v Česku na každý pumpě, je to typický pro Česko? Nic. Protože prostě na českých pumpách prodávají to, co na těch okolních zemích. Ale prostě tady na pumpách všude burek. Hele, croissant, má trošku umělá chuť. Ale jako všechno tady u téhle snídaně. Není to, že by mě to vyloženě naštvalo, ale je to takový vždycky lehce podprůměrný. To není dobrý croissant. A teď otázka za milion dolarů, nebo spíš možná za milion kun. A ta otázka zní, mají na Balkáně ten nejlepší balkánský sýr? A odpověď je jednoduchá. Ne. Ale třeba tady mají ty nejlepší párky na celém světě. Třeba. A vyloučit to nikdy nemůžeme. Je tenhle ten hotel oblíbený mezi turisty, protože se prostě těší každé ráno na snídaně na nejlepší párek, jaký kdy v životě jedli. A nebo taky ne. Párek není vyloženě špatný. Je takový tuší. Možná je to tím, jak už jako tady stojí a povídám, takže už stačil vychládnout, stuhnout. Je cítit, že je masový. Ale že bych si s něho sedl na zadek. Nicméně z výhledu tady na tu marínu jako na zadku sedím a jsem spokojený, nadšený. To se mi jako hodně líbí. Přátelé, já vám chci něco říct. Pokud čekáte, že budu hejtit Chorvatsko od rána do večera, tak tu jste na špatné adrese. Já jsem šlápl před 2 lety v Chorvatsku hodně vedle, vy jste mi to dali sežrat, že je to moje chyba, že jsem si vybral špatný ubytování a tak dále. Já jsem to přijal. A tentokrát jsem řekl, OK, dám si Chorvatsko, ale tak, jak ho chci já. V tomhle hotelu, v téhleté lokalitě. A já doufám, že si to Chorvatsko neskutečně užiju já i Miguel. Takže nečekejte, že budu říkat, jo, ježiši, v Chorvatsku neumí párky a ten okurek není vůbec křupavej, protože ten okurek křupavej, přátelé, je. Jo, a já moc dobře vím, že si říká okurka. Tak, a máme tady Džemínek. To je hrozný, že, když u 2metrovej, 120kg chlap říká Džemínek. Každopádně je tady Džem. Byl tady jenom tenhle ten zabalený, i tak ho zkusíme. Vezme si nůž. A třeba mají v Chorvatsku ty nejlepší balený džemy, jaký jsem kdy jedl. Co ale určitě mají výborný, je chleba. Můj táta, když jsme párkrát jeli do Chorvatska, tak vždycky říkal po nějakých 5-7 dnech, mně už tak strašně chybí ten český chleba. Ne, takhle můj táta nemluvil, ale to je jedno. A já říkám, sakra, proč? Tady mají ten výborný bílej vekoidní. Tohle jako dětství. Ten chorvatský chleba prostě nemá chybu. Co ale chybu má, je tenhle ten džem. Tohle je prostě nějaká sladká hmota. Hrozný. No nic. Byla snídaně. Přátelé, já jsem říkal, že tenhle hotel má 4 hvězdičky, ale že tady není hotel Stars Union, takže matrace může mít klidně 30 cm. Není to úplně pravda, protože dole jsem našel cedulku, kde jsou 4 hvězdičky, název hotelu a nějaký chorvatský ministerstvo nebo něco takového. To znamená, že je možný, že certifikace hvězdičkový tady vydává přímo erár, stát. Pokud vás zajímá cena tady v tomhletom rezortu, a já musím říct, že jsem velice příjemně překvapený. A vůbec mi nepřijde, jako by byl v Chorvatsku, jo? Prostě vždycky mám Chorvatsko bez urážky spojený s takovou paštikářskou dovolenou a tohle je úplně něco jiného, než jsem si představoval. Cena.
My tady s Miguelem za dvoulůžkový pokoj se snídaní, parkováním, nabíjení je v ceně. Platíme 176 euro za noc, což je něco kolem 4200 korun. A díval jsem se i na další termíny, třeba v srpnu, ta cena je pořád stejná. To znamená, pokud byste se tady chtěli ubytovat, tak za noc pro dva tady zaplatíte něco málo přes 4000 korun. To mi nepřijde úplně špatný, ale jedna věc, ten resort je nádherný, jedním slovem nádherný, pořád je to na co koukat, jsou tu jachty, pěkný okolí, mimochodem na to se podíváme, se dneska i do Splitu, přátelé, společně, ale ty služby tomu neodpovídají, třeba ta snídaně na takovou nádheru, řekl bych, že byla podprůměrná i na nějaký lepší český čtyřhvězdičkový hotely, natož na takovouhle nádheru tady u moře. Přátelé, já si teď vezmu jednu věc. Tak, co tu máme teď? No jasně, nesmí chybět. Šest firem za 3 roky, jsem self-made businessman. Člověk se v životě musí umět rozhodovat. A já se nemůžu rozhodnout, která z těchto dvou jachet tady za mnou se mně líbí víc. Chceš se umět rozhodovat tak, jako se umím rozhodovat já? Tak na sobě makej a můžeš jít do Chorvatska jako já a vybírat si jachtu, která se ti líbí víc. A na tuhle se teď budu chvilku dívat. Jsi na pot a šoky. Be the fuck for fucking man. Tohle to je, máš tu sremota, zvyšek. Jsme v nádherném malebném letovisku v takové pěkné typické chorvatské vesničce, která se jmenuje Rogoznica. Jsme kousek od našeho hotelu a já jsem si všiml jedné věci. Českým internetem a snad všemi českými médii cloumá toto léto jedna jediná otázka. Opravdu letos stojí v Chorvatsku řízek bez přílohy 698 korun? Tak na to se půjdeme podívat právě teď. Takže, co třeba tady Antonio, jak to vypadá u Antonia? U Antonia to nevypadá nijak, protože nemají veřejně vystavený ceny, jdeme dál. Tak, co třeba tady? Tady to je cocktail bar, řízek to mít asi nebudou, pojďme se podívat. Pivo třetinka za 2,90 euro, káva euro 60. A když se podíváme na anglické lístek, tak jsou tu úplně stejné ceny. Další restaurace, kde nevidím žádný meníčko, žádný lístek, žádnou nabídku, jdeme dál. Tak, tady by mohla být nějaká nabídka, ale není, takže bude určitě tady a tady taky není. Tuhle pobočku pošty zatím nezrušili. Přátelé, my se trmácíme do San Marina, abychom si koupili značku jako třeba Prada. A tady mají originál Prádu Milano za 12 euro. Jo, tady všechny čepice stojí 12 euro, ať už je to Prada, Tommy, Lacoste, anebo dokonce Karl. Konečně se na nás asi usmálo štěstí, pojďme se podívat, tady už je jídeláček. Hele, tady je výborně, takže tady máme menu 1 za 18 euro, rybí polévka, rybí filet, nějaká zelenina, zmrzka, pak tady máme hovězí polévku, kuřecí filet. Za 16 euro k tomu jsou hranolky, opět zmrzlinka a hovězí polévka, hovězí steak stroganov, je k tomu miska rýže a nějaký domácí koláček. To všechno je za 22 euro. A restauraci San Marco chválím za to, že si zákazník, host, klient může tu nabídku v různých řečech, v různých jazycích prohlídnout ještě před vstupem do restaurace. A překvapuje mě, jak málo obvyklý to tady je. Tady máme takový ty turistický cetky, takže, hele, boty, tyhle stojí 37 euro, tyhle 36 euro, tyhle 37 euro, tyhle 38. Tady máme nějaký fast food kebab grill, takže když se na to podíváme, tak třeba hamburger tady stojí 4,50, čevapčiči 7 a takový ten nějaký klasický kebab, Kebab King 7 euro. Já osobně bych před kebabem ale dal přednost tady tomuhle. Hodinová plavba za 40 euro, tady se teda píše, že fuel is not included. To budou určitě ceny bez kapitána a mě by zajímalo, jestli by to šlo pronajmout i s kapitánem, ale nikde nikdo. Delicious and Refreshing se jmenuje restaurace a vypadá, že tady mají spoustu věcí, jo, hele, včetně pizzy, čevapčičí, kotlet na žáru, pojďme se podívat, tak třeba, hele, něco, co známe, pizzu, všichni známe pizzu, tak ta tady je za 8 euro, salámová za 9 euro, jo,
takhle tady před váma to budu hledat, protože jsem se nepřipravil. Tak třeba špagety bolognese 10 euro. Aha, přišel pán a začal mi vysvětlovat, že pokud si vyberu jakýkoliv jídlo, příloha je v ceně a že mají skutečný grill, skutečný otevřený oheň, žádný gaz. Hned vedle je restaurace Le Piaf a tak jenom pro zajímavost se podíváme třeba tady, tak tady je biftek za 29 euro. Co tu máme dál? Špagety, plodový, mora. 13, bolognese 11,50. Řízek za 700 korun jsem tady zatím neobjevil, ale překvapuje mě, že ty ceny tady v Chorvatsku rozhodně nejsou nižší než v Itálii. A nebavím se o nějaké venkovské Itálii, bavím se o turistických místech v Itálii, kde ty špagety většinou stojí kolem 8-9 euro, 10 euro málo kde, protože to budou jako primi platy, nebo primi piaty, pardon. Takže musím říct, že Chorvatsko není levná destinace. Takhle, opakuju to už po několikáté, rozhodně jsem sem nepřijel hejtit Chorvatsko. Naopak, ta atmosféra se mi tady opravdu líbí. Ale abych byl úplně upřímný, tak ten hotel, jakkoliv je luxusní, tak prostě mi přijde, že ty služby k tomu úplně nepasují. Že furt jsme tak nějak, jako, že to člověk cítí, že je v Chorvatsku. Jo? A necítím to ospravedlnění pro ty vyšší ceny. Nebuď socka, plešáku, pojď radši na zmrzku. To není zrovna malá porce. Tak, tady jsme zlinka pro Miguela. 6 euro za 3 kopečky, 3 eura za kopeček, blbost. 6 euro za 3 kopečky, 2 euro za kopeček. Reklama. 4 euro. Já vás taky chválím, bylo to moc dobrý. Hala. Tak, ještě jeden, tak co, pojď. No, jo, je tam, přátelé, moc krát vám děkuju. Právě jsme přesáhli hranici 30 000 fanoušků a tohle je takový bonusový díl jako poděkování za vaši věrnost, za to, že se koukáte. Pokud se koukáte a ještě jste nedali odběr, udělejte to prosím teď, protože já, pan Plešatý, tady pro vás vysílám každou středu a každou neděli videa z ubytovacích zařízení, z cest a vůbec tak nějak o všem možným. Zmrzlina, kterou jsme si s Miguelem dali, byla naprosto výborná a víte, co ještě patří k létu v Chorvatsku, úplně stejně jako zmrzlina. Dobře, sluníčko, bazén a koupání. Hele, tady je něco jako výřivka, jo? Koukám na to. To je normálně bomba. Víte, proč strašně rád mám výřivky v hotelích? Protože ty bublinky zakryjou můj pupek a chlupatou hruď. Prosím vás, tady je nějaká atrakce, já nevím, co to je, napište mi do komentářů, co se s tím dělá, jestli jako si třeba za to chytnu a ono mě to někam odveze, třeba tady k těm vodopádům, těším se na vaše komentáře. Dá se tady poměrně příjemně plavat a hlavně se dá doplavat sem. No a protože vás zajímají ceny, tak se podíváme. Hele, malinký panáček džinu, 6 euro. Vodka 5,50 a tady třeba tady nějaká bezalkoholná píča a bezalkoholná píča Fanta stojí 3,60 euro neboli 27 kunt. Na zdraví, Migueli. Chceš se mít jako já, tak musíš jít do Chorvatska. To Chorvatsko mě neskutečně příjemně překvapilo, tady je to boží. Přátelé, Chorvatsko není jenom paštikářská dovolená, tyjo, to prostě, když si dobře vyberete, bum, šplouch, tak to může být docela příjemná bombička. Přátelé, já můžu říct, že jsem spokojený a že jsem nečekal, že budu v Chorvatsku tak moc spokojený. Já doufám, že mě slyšíte dobře, protože tady u bazénu nemám mikrofon. Doufám, že tu paní nebudeme teda moc rušit, co tam leží. Jako někdy by takhle někdo zval ulhátka, tak budu asi trošku naštvaný, no. Ale tak paní to snad přežije. Ale o čem jsem chtěl mluvit, jsou náklady na cestu sem do Chorvatska. A mě překvapilo, jak moc vysoký ty náklady byly. Hele, v první řadě známka po Rakousku. Já mám teda dvouměsíční, kupuju na celý prázdniny, takže tu jsem neplatil, ale je potřeba ji zakalkulovat do ceny. Pak to byly průjezdy přes tunely, jo, to bylo nějakých tuším 16 nebo 17 euro jeden směr a úplně stejná částka nás bude čekat cestou zpátky.
Pak to byla, myslím, že týdenní slovinská dálniční známka. A myslím, že jsme po té slovinské dálnici ujeli asi tak, já nevím, 50 kilometrů. Platili jsme nějakých 16 nebo 17 euro za týden. Sakra lidi, 16 euro, to je nějakých kolik, to jsou 400 za dálniční známku, za to už je hodně, hodně slušné a snídaně. Moje manželka je třeba skromnější, ta už by za to měla i pořádný oběd. No a pak je tu chorvatský mýto. Přátelé, za ten kousíček od slovinských hranic sem, jsme mezi Zadarem a Splitem, jsme zaplatili víc než 30 euro. Spočítejte si to sami, sečtěte si to sami, spočítejte si, že ještě těch dalších zhruba 30 euro dáme za cestu zpátky. Dálniční známku na Slovensku už platit nebudeme. Je to docela raketa a já počítám, že jenom na těch poplatcích dáme nějakých 100 euro. Není to něco, s čím by se asi nedalo žít, ale není to ani úplně málo. Co se týče spotřebované elektřiny, tak jsme to docela pálili, takže spotřeba nějakých 18-19 kWh na 100 km. Nabíjeli jsme jenom na superchargerech, takže těch 1100 km jsme ujeli za nějakých, řekněme, 80-82 euro. Což je vlastně míň, než kolik nás budou stát ty poplatky. Přátelé, tady součástí hotelu je Konzum, pojďme se tam podívat společně, jo? Tak jenom pro zajímavost, tady chlazená plechovka Coca-Cola Euro 25, politrovka Euro 29, a když se přesuneme k tomu nejdůležitějšímu, což jsou podle mě tady pivečka, takže třeba Heineken Euro 45, a tady máme, co tady máme, Karlovačko, Euro 56 třeba, staráček, necelý 2 eura, mají tu Stelu, mají tady nějaký rádlery, a mají tady v Konzumu i sýry, máme tady třeba mortadelku a za tu chtějí 3,30, za šunku podobně. Co mě už ráno překvapilo, že třeba za Aperol tady chtějí přes 20 euro a není tady pod 10 euro jediný prosecco. No a třeba pomerančový džus je za 2,35. Přátelé, je mi jasný, že ceny v tomhletom hotelovém obchudku nebudou úplně směroplatný. Takže my se společně podíváme do nějakého velkého supermarketu a srovnáme zdejší chorvatské ceny s těma českýma. Ale to bude v příštím díle, protože příští díl bude taky z Chorvatska. Nezapomeňte dát odběr, máte se určitě na co těšit. A my teď jdeme do Splitu, tady s Miguelem. Jo, jo. No. No a Miguel je velkým odpůrcem elektromobilů, jo. Takže vždycky, když jsme někde po cestě zastavili, tak si napsal, jak dlouho jsme tam byli celkem a jak dlouho bychom tam byli, kdybychom nenabíjeli. Udělali jsme 4 zastávky, cesta měla trvat něco málo přes 11 hodin a trvala necelých 13 hodin, takže jsme stáli zhruba hodinu a 40 minut. No a Miguel spočítal, že z té hodiny a 40 minut jsme plonkově na nabíječkách stáli celých 45 minut. Mně to přijde v pohodě, názor si udělejte sami, je to nějakých, tuším, 1100 km dlouhá cesta a zdrželo nás nabíjení o nějakých 45 minut. Takže to je jenom takhle pro info a my teď, přátelé, jedeme do Splitu. Proč jsi zastavil? To bylo loutko. Tohle? No, to si nevezmem. No to si nevezmem, jeď. Tak jo. Gospodica, ispěl vám je novčaník. Novčaník, tam? Co? Jeď, jeď. Jsem mi řekl, že jí spadla peněženka. Blížíme se k centru Splitu a mě zajímá jedna věc. Vede nás to směrem do centra a obvykle v těch západních městech nebo ve městech v západních zemích vás to dovede na nějaký velký parkoviště. Tak je Chorvatsko spíš západní zemí, nebo to tady mají stejně blbě jako třeba v Česku? Já myslím, že už jsme skoro v centru a chtělo by to skutečně nějaký parkování najít. Tak, něco tu je, ale svítí to na nás červeně, že to asi je plno. Yeah. Wow! Hele,
lodičky, promenáda. Pěkný. Hele, koukněte tamhle, lodička má otevřenou pusinku a papá autíčka. Vidíte to? Nevidíte? Tak vypadá to docela nadějně. Jsme přímo v centru Splitu. A parkujeme. Možná, doufám. Máme přenádherných 35 stupňů a našli jsme dokonce parkovací místo. My byli dobrý. Dobrý. Ty jsi lama. Jsme v centru Dubrovníku a je to tady, musím říct, fakt pěkný. Migueli, co děláš? To nemůžeš tady. Za to dostaneš 7000 pokutu. Hele, ale poradím ti lifehack. No? Když se vyzvracíš, máš to jenom za půlku. To je dobrý. Tak jo. Přátelé, proč jsme ve Splitu? Za prvé proto, že tady mají tyhle ty úžasné spršky. Za druhé, už jsem potřeboval zase trošku větší město. A za třetí, máme hlad. Chceme se s Miguelem najíst. A samozřejmě pro vás ověřit ceny tady v Chorvatsku, tady ve Splitu. Jak moc... Jak moc to tady je, nebo není drahý. Na rozdíl od toho městečka, kde jsme, tak tady už skoro všude jsou nějaký nabídky, pojďme se na to podívat. Takže tady jsou burgery, basic burger, 12 euro, cheeseburger 13. Když se podíváme třeba na čevapí, tak čevapí je za 18 euro. Pojďme se podívat sem. Takže... Tohle vypadá, že je spíš koktejl bar, tak jenom pro zajímavost, co třeba Aperol Spritz. Aperol Spritz nevidím, ale koktejly kolem 12-15 euro tady v tomhle baru. Na téhle, řekněme, asi hlavní promenádě. Přátelé, je tohle hlavní promenáda tady ve Splitu, nebo jsme úplně někde blbě? Kdybyste mi řekli, že jsem v Itálii, tak vám klidně uvěřím a jo, fakt pěkný, krásný město. A to jsme z něj s Miguelem viděli tak maximálně 0,5%, no. Promily. Pojďme se podívat na restauraci tady u těchto krásných baráčků. Co pak tu mají? Koukám, že tady je to hlavně o mořských plodech, na ty já moc nejsem, a tak třeba risotto. Yes, I'm. Thank you, I'm watching. Risotto s mořskými plody 21 euro, biftek na žaru 36,50. Pizza, fish, meat, dishes. No, musím říct, třeba jako pizza margarita za 13 euro. Přiznám se, že to jsem neviděl v Itálii ani v centru Říma. Chorvatsko je kurevsky drahý. A jsme v něčem, čemu se říká křivolaké uličky. Tady máme další nějakou hospodu, restauraci. Restaurandla Mia Storia. Tak, když si dáte biftek a k tomu mochito, zaplatíte 48 euro. Jdeme dál. A teď jsme v Benátkách, tyjo, nebo kde? Tyjo. Super. Pražáci se chlubí úzkou uličkou, ale tahle, řekl bych, je možná ještě malinko užší. A semafor tam neměli, ty kokos, tak se podíváme, jak to vypadá tady v tomhle fast foodu s cenama. To mě jako hodně zajímá. Koukněte. Dobře. Sandwich s přílohou 9 pade. A jinak tomu moc nerozumím. Hele, tady je nějaký meníčko, kuře, příloha a pití 14,90. Miguel našel tady restauraci v další zapadlé uličce a třeba Club Sandwich 16 euro, to je podobná cena jako v Grand Hotelu Pup, jo? A Vege Burger s pomfritama za 14, cheeseburger za 15, dezerty, hele, tiramisu 5,80. Pojďme se podívat směrem dolů k moři a už pojďme rychle najít něco k jídlu, ať to stojí, co to stojí, hlavně ať je to dobrý, protože já už mám fakt veliký hlad. Já bych si dal pizzu. Ne, nebudu jíst ve Splitu pizzu v ulici, na ulici, ale podíváme se jenom pro zajímavost, kolik stojí. Hele, tortilla, pizza margarita za 3 eura, jo? To bude asi, jo, to je cut. To je jenom slice, pláteček za 3 eura. Horko. Že bych si koupil tričko tady nějaký. Já tomu nerozumím, tady rozumím akorát tomu ručník. A ručník je za 85 euro. Jízme zpátky na té hlavní promenádě u moře a jdeme něco vybrat. Miguel, doufám, že nemá takový hlad, aby si žil mě. Pan mě asi zdravil nebo co? Jako, když jsme tady, já myslím, že Split je ještě Dalmácie.
možná jo, možná ne, tak bych si dal dalmácké čufty. Nebo sice nevím, co to je, ale když jsem tady, tak bych si to dal. Já jsem si dal burger, mají ho tu za 12 euro. Miguel si dal čevapčiči s hranolkama za 18 euro. Migueli, víš, proč se to jmenuje čevapčiči? Pro? Protože to je prostě čevapčiči. Mňau, mňau, mňau. Ale buď hezky. Tak dobrou chuť, Migueli. Čevapčiči. Ještě než se do toho pustíme, tak si uděláme takovou malou rozborku. Je tady houstička, je udělaná i zevnitř, co mám vždycky rád, je tady nějaká cibule, rajčátko. No a je tady maso. Koukám, že jako není úplně malý, ale no mohlo být trošku. Ale jo. Hele ty jo, to vypadá dobře. Hele, to se mi líbí. Já bych řekl, že co se týče Splitu, tak máme splněno s Miguelem a teď už se pomaličku vrátíme zpátky do našeho hotelu. Mě totiž hodně zajímá, jak vypadá noční život v tom městečku nebo v té vesničce, kde jsme ubytovaní. Abyste věděli, proč Miguel nesměl močit tady ve Splitu, tak já vám tady přečtu úryvek ze článku, jo. Například zamočení na nevyhrazených místech, koupání ve fontánách, lezení po památkách, spaní v parcích nebo konzumaci alkoholu v historickém centru mimo restaurace musí přistižený počítat s postihem výši 300 euro. 7140 korun tady píše novinky.cz. Ale pozor, a to jsem Miguelovi taky řekl, zvracení na veřejnosti, výdej na polovinu, takže pokud potřebujete čůrat tady ve slovníku, ve Splitu, tak se radši vyzvracejte, je to levnější. A jsme zpátky na hotelu. Výlet jsme měli prakticky zadarmo a zítra vyjíždíme opět s plnou baterkou, což je moc fajn. Krásný dobrý večer, přátelé. Já mám takovou sentimentální náladu. Tohle je přesně to Chorvatsko, co miluju. Přesně to Chorvatsko, co mám rád. Přesně to Chorvatsko, jak si ho pamatuju z dětství. Šplouchání Jadranu, zástupy lidí, krámky, restaurace, zmrzlina. Přátelé, je 10 hodin večer a to je čas, kdy já mám nejvíc energie, kdy si ten den nejvíc užívám. Tak jsem chtěl pro vás zjistit, jestli tady v tomhletom úžasném městečku i v tuhletu dobu to žije. A koukněte, hele, žije, stánky, lidi, pojďme se na to pořádně podívat. Ty restaurace, které ráno, nebo respektive kolem poledne, pro mě to ráno, no, byly zavřený, tak teďka tady mají nejvíc zákazníků. Paní tady prodává nejenom popcorn, ale i vařenou kukuřici. A vařená kukuřice je něco, co jsem poprvé v životě ochutnal jako dítě v Poreči, kousek odtud na Istrii. Jakkoliv můžu mít proti Chorvatsku výhrady, tak pravdou je, a teď se mnou možná spousta z vás nebude souhlasit, ale já si myslím, že tady tenhle ten typ promenád prostě je pro Chorvatsko signifikantní a v Itálii třeba byste něco podobného asi nehledali marně, ale to uspořádání měst na pobřeží je prostě v Itálii jiný. Teď je otázka, komu co vyhovuje víc. Já asi se pořád přikláním k té Itálii, ale musím říct, že to Chorvatsko má opravdu svoje kouzlo. A tohle je taková malá Poreč. Já bych strašně rád řekl název té obce, kde právě jsem, ale pořád se to nemůžu zapamatovat. Prosím tě, Davide, napiš mi to pode mě, jo? Aby každý věděl, kam má jet. My jsme s Miguelem tady procházeli včera kolem půlnoci. Nežilo to tady tak moc, jako teď kolem té desáté, ale rozhodně to tady nebylo chcíplý, takže noční život tady jede. A co mě třeba hodně překvapuje, že je tady neskutečně málo Čechů. Hodně se mi líbí tady tenhle ten způsob osvětlení a myslím si, že to by se třeba líbilo i věčně nespokojenému Adamu Gebrianovi. Krásně to tu voní, pojďme se podívat dál. Většina lodí je tu skromnějších, ale za některý by se nestyděli ani v Saint-Tropez. Hele, tady holky popíjí na palubě. Přátelé, mě je dnes líto Miguela. On celý den dneska běhá tady po Chorvatsku a schání jednu jedinou věc. Tričko s nápisem I love Croatia, nebo mám rád Chorvatsko, nebo ljubim Hrvatsky. Něco takového. Nemůže to sehnat, je mi ho líto. Možná se tady ještě podíváme a třeba spolu něco koupíme. Víte, co mě opravdu štve ve Varech? Doopravdy, co mě štve? Že prostě Ohře není splavná pro takový lodě. Já bych si fakt snad jednou možná jednu koupil. Úžasný je, že tu jezdí čuču vláček. Takhle. Parádní. Mně se líbí, jak tady děcka prostě prodávají mušličky. To je prostě super. Kterou si vezmu? Kolko za tuhle? Kolko dáte? Já nevím, řekni, kolik chceš. Kolko? Nevím, kolko dáte? Dvě? OK. Super. Chlapec je obchodník, tyjo. Kolko dáte? To je dobrý. 2 eura.
chvala. 11 hodin, dětské atrakce ještě jedou. Přátelé, Chorvatsko, mě má další plusové body. Hele, trampošky, úžasný. Tadá. Přátelé, pomalu návrat na hotel a já jsem si konečně vzpomněl, co je to za Benátský most. Ponte Rialto, jak jinak. Kapela v hotelové restauraci už dohrála a otázku, jestli má ještě otevřeno. Přátelé, já si ještě tady dám karlovačko. A to je jako masakr, musím říct, jo. Ale není to špatný, ale nechápu jednu věc. Jak se jim to z těch Karlových varů vyplatí dovážet? Je to taková jako chmelená matonka, no. Ale je fajn sedět tady v Chorvatsku a popíjet prostě naše karlovarský karlovačko. Run. Pažáku, jsi v pohodě? Plantážníku, ty hovado, ty... Já tě, normálně, já tě... Přátelé, zdejší nána se mi nelíbí. Každopádně, já se jdu podívat tady na snídani a doufám, že toho blbce Miguela tady nikde nepotkám, protože na něj nemám vůbec náladu. No nic, třeba ta snídaně bude daleko lepší, než byla včera. Takže, tady je nějaká zeleninka, to vypadá pořád víceméně stejně. Jogurty, takovýhle, margarin nikdo nepřidal. Hele, dneska bude ke snídaní burek, já ty burky jejich mám jako fakt rád, jo, hlavně sýrový. Tak, tady ta zeleninka, ale ono je to v zásadě úplně, ale úplně lautr to samý. Jo, ta slaninka se mohla udělat trošičku víc, no, to je pravda. Úplně stejný jako včera. Vajíčka jsou doplněný, si dám vajíčka. A tohle si nedáme. Hele, tady je takový kouteček, gluten free. Dobré jutro. A tady je bez laktózy, to je dobrý. Jako jedna věc je velice příjemná a to je, že si člověk to espresso může tady nastavit přesně podle svých potřeb. Co se Chorvatům a vůbec prostě národům na jich od nás nedá upřít, tak je prostě, že mají úžasný pečivo, jo. Jako fakt vím, že spousta lidí ujíždí na chleba. Chleba. V tom českým chlebu. A já mám radši tohle. Auto je vychlazený a my odjíždíme. Chvala. Paní na recepci zase neskutečně zmatená. Tyjo, a tihle lidi tady dělají co, tyjo? Ty se snad koupou v tom moři, nebo co? Tyjo, oni nemají přístup do bazénu. To mě teda, musím říct, tato činnost, válet se někde tyjo, u moře na pláži vůbec neláká, musím říct, vůbec. Mě taky ne. Přátelé, odjíždíme sice od hotelu, ale naše chorvatské dobrodružství nekončí. Novčaník! Novčaník ti je padao! Novčaník ti je padao! Jedeš moc dobře, Migeli, a máš hodně slušnou spotřebu. Migeli, plešat čumí! Novčaník! Tam za vama je Novčaník! Jeď. Přátelé, my jsme po cestě narazili na něco, kam musím určitě zajít, truffle shop. Hele, tady mají taky chmelenou matonku. Hned to cítím, tyjo, to je tak strašně autentická vůně. Hele, za 5 euro salám s lanýžem, lanýžový oleje a různý věci, tady mají toho fakt opravdu hodně. Super, fakt super. Mají tady ochutnávku, no a já musím samozřejmě si vzít lanýžový chipsy, který miluju. Hele, dražší než ve Francii, balíček 50 gramů za 4 eura, ale to prostě musíš mít. Tak co, bude to chutnat stejně dobře jako v Provence? A nebo je to jako pizza, která chutná dobře jenom v Itálii? Ne, je to luxusní. Je to boží. Ta chuť toho lanýže by mohla být malinko výraznější, ale i tak. Nejlepší. Migeli, vem si taky. Taky jo. Tak co, Migeli, jak ti to chutná? Je to dobrý.
že jo? Ale a pokud chcete si užít lanýžovou chuť, zajděte si do Hiltonu nahoru do toho Skybaru a tam mají lanýžový popcorn. Kurva, jak jsem mohl žít bez lanýžů doteď? A jsme na Plitvických jezerech. A je to tady parkoviště Hladovina, tak jdeme parkovat. A já mám taky trochu hladovinu už. Přátelé, zaparkovali jsme oproti pobřeží, je tady mnohem větší zima. Je tady 19 stupňů. Já jsem tady hledal nabíječku na elektromobily. Není. No nic. Vzali jsme si parkovací lístek, parkování a vstupní. A nebo víte co? Ať toho dneska nemáme tolik. Parkování, vstupný a samotný Plitvický jezera si dáme v příštím díle. Přátelé, moc krát děkuju, že jste se dívali na náš speciál z Chorvatska. A příště si dáme Plitvický jezera a podíváme se taky do hlavního města, tady této krásné země, pojedeme do Zábřehu. Mějte se fajn, nezapomeňte dát odběr, to byl váš pan Plešatý.